Ahoj, já jsem Drahomíra Kuřáková, vyhledávání.wordpress.com. Dnes si představíme zajímavý nástroj Answer Garden, který slouží pro získávání zpětné vazby. Najdeme ji na adrese answergarden.ch. Chceme-li vkládat nový dotaz, položíme tlačítko plus v pravém horním rohu a nebo zvolíme možnost Create Answer Garden a nyní už můžeme ladit samotné zadání. V bloku Topic neboli téma napíšeme náš dotaz, který chceme získat odpovědi. V dalším bloku Options možnosti vybíráme ze 4 módů. Defaultně nastaven mod Classroom, který dovolí vložit libovolný počet odpovědí, ale ty se nemohou opakovat. Pokud zvolíme mod Brainstorm, ten nám dovolí vložit libovolný počet odpovědí a ty mohou být i stejné. A mod Moderator umožní vložené odpovědi předem schválit, než se zveřejní. Mod Locked nedovolí vkládat nové odpovědi, jelikož je sběr ukončen. V možnosti Answer Length se vybíráme mezi kratší anebo delší počtem písmen v odpovědi. Záleží to čistě na nás, zda chceme, aby se nám tazatelé v odpovědi rozepisovali či nikoliv. Pokud chceme náš účet v Answer Garden editovat a spravovat, je nutné vymyslet heslo a rovněž funkční e-mailovou adresu. A toto vše potvrdíme tlačítkem Create. Vygeneruje se nám tedy náš dotaz, který má unikátní URL adresu, kterou můžeme zasílat všem těm, od kterých vlastně chceme získat odpověď. Tady bude ukázka jedné odpovědi, abychom si rovněž vyzkoušeli, jak to funguje. A vlastně se nám ta první odpověď zobrazí zde. Nejenom, že můžeme posílat URL adresu, ale rovněž můžeme účastníkům přes sociální sítě sdílet tento dotaz. Můžeme exportovat odpovědi do různých nástrojů, které jsou k dispozici. Můžeme zjišťovat statistické ukazatele, vygenerovat si rovněž i QR kód a další možnosti. Více zajímavých rad a tipů najdete na vyhledávání.wordpress.com.